Vítejte, vítejte, vítejte u další kantýny u Toma, neboli na jediném místě v galaxii, kde vám Darth Malak udělá toasty. Ha, dal jsem to sem. Oproti minulému dílu nemám dneska nic do technického okénka, takže vás poprosím jenom si zapsat do kalendářů, že v sobotu bychom se měli opět pokusit o herní stream. Bude to klasicky večer, tentokrát bych počítal spíše něco kolem 9. Ale to také záleží na postavení hvězd, vesmíru a hlavně na počasí. No a teď vaše otázky. YouTube členství. TorPP se ptá, mám otázku, nemyslíš si jako já, že by bylo zbytečné, že nám v Clone Wars ukázali u separatistů senát? Řekněme, že aby skončili Clone Wars, museli jít z kola ven Dooku, Grievous a Rada. Ale přece, i když byli tito odstraněni, přece nemusela Konfederace nezávislých systémů hned padnout a stejně tak i armáda. Podle mě bylo extrémně důležité ukázat, že separatisti nechtějí nastolit nějakou diktaturu nebo něco podobného. Že chtějí dále respektovat demokratické principy, jenom už zkrátka nechtějí být součástí republiky. Protože to je podle mého názoru něco, co filmy moc dobře nereflektovaly. A tím, že nám klonové války ukázaly právě i to, že separatisté mají vlastní senát, tak podle mého názoru trošičku setřeli tu hranici mezi černým a bílým. Separatisté rozhodně nemohli tvrdit, že jejich velitelé jsou nějací rytíři na bílých koních, ale podle mého názoru to byla trošičku znouzectnost. A díky tomu také víme, že některé státy myslely upřímně to, že se chtějí odpoutat od republiky. Že se nejedná pouze o loutkové státy, obchodní federace nebo technounie. Ale že existovaly soustavy, které si opravdu myslely, že jim bude lépe. A to klonovým válkám alespoň pro mě dodalo úplně nový rozměr. Další otázku poslal Lukáš Dvořák. Ahoj Tome, mám jeden dotaz ohledně Sithů. Myslíš si, že Sithové jsou schopni někoho milovat, i když cítí jen zlo? Třeba jako Anakin Vader miloval Padmé a později svoje děti. Sithové na rozdíl od Jediů nemají zakázané žádné vazby. Sithové tak mohou milovat, koho chtějí, mohou mít rodinu, jestli chtějí a tak podobně. Vztahy všeobecně vzbuzují nějaké vášně, ať už pozitivní anebo negativní, a právě z vášní Sithové vycházejí. Sithové se nesnaží ovládnout svoje emoce, ale naopak jsou emocemi ovládáni. Protože potom dokážou mnohem lépe čerpat z temné strany síly. Sithové taky rozhodně nikdy necítí jenom zlo, to je přece hloupost. Například i hrabě Dooku dělal to, co dělal jenom kvůli tomu, že věřil, že je to pro vyšší dobro. A samozřejmě, jako všechno na světě, je to pouze o úhlu pohledu. A právě na Anakinovi je to úplně nejlepší příklad, protože tam si jasně viděl, že on všechno, co udělal, všechny ty hrůzné věci, udělal právě kvůli lásce. Palpatinovi pomohl jenom, aby zachránil Padmé. Taskeny vyvraždil, protože mu zabili mámu. Zkrátka, v případě hraběte Dooku i Anakina Skywalkera bych dokázal říct, že jejich cesta ke zlu byla dlážděna dobrými úmysly. A v legendách existoval dokonce sithský lord, který měl rodinu, která netušila, že je sithským lordem. Další otázku poslal Kredy. Jaký význam má barevné označení u Stormtrooperů na rameni? Má to podobný význam jako barety? Ty nárameníky, které vidíš u Stormtrooperů nebo dokonce i u některých klonových vojáků, označují hodnost, specializaci a postavení. Bílý nárameník označoval seržanta a oranžový například velitele jednotky anebo kapitána. Snipři měli označení modré a granátníci potom červené. Takhle to fungovalo v Impériu. U klonové armády a samozřejmě i prvního řádu to bylo trošičku jinak. U posledního jmenovaného barvy otočili, protože červenou nosili důstojníci, černou potom seržanti a bílou velitelé jednotek. A u klonové armády to byl víceméně bordel. Ale bezpečně je nosili arktrupři a velitelé. YouTube. Štěpán 074 se ptá, proč Jediové trénovali padavany v boji meč proti meči, když si ty považovali za vyhynulé, nebylo by to zbytečné? Nebylo, protože tím, že se naučíš nějaké bojové umění, se neučíš pouze tomu bojovat, ale naučíš se i disciplíně a dalším dovednostem. Navíc jedajské bojové formy obsahovaly i možnost boje proti blástru a ty se bezesporu naučit museli. Navíc to, že vymřeli Sithové, neznamená, že Jediové dále nebojovali meč proti meči. Kromě Sithů tady máš například ještě hrozbu temných Jediů, anebo například někoho, kdo bude bojovat s vibromečem nebo vibročepelí. Nebo například i elektrotyčí. Zkrátka a jednoduše, to, že vymřeli Sithové, rozhodně neznamená, že společně s nimi vymřeli i souboje na blízko. Navíc v chrámu byly další tisíce lidí se světelným mečem, takže tento způsob boje byl pro Jediové asi úplně nejjednodušší natrénovat.
A navíc všichni moc dobře víme, co si Jediové mysleli o blástrech. Jsou barbarské. Další otázku poslal Maty Veselka. Ahoj Tome, zajímalo by mě, co dělal Boba Fett při rozkazu 66 a jestli ho i prováděl. Boba Fett rozhodně rozkaz 66 neprováděl kvůli tomu, že by měl v hlavě čip. Protože Boba Fett byl neupravený klon Jango Fetta, neměl žádné vylepšení na učení, neměl žádné vylepšení na rychlejší růst. Logicky mu tedy nedali do hlavy ani biochip, který by ho nutil udělat rozkaz 66. A i kdyby ho v hlavě měl, tak by ho neměl kdo jak aktivovat, protože pochybuji, že měl v rukách zrovna republikovou vysílačku. Takže pokud Boba Fett zabil nějakého Jedie při rozkazu 66, tak to neudělal kvůli čipu v hlavě, ale kvůli tomu, že Jedie nesnášel a chtěl se jim pomstít. Však víte, za to, jak Mace Windu upálil jeho tatínkovi hlavičku. Ale jinak opravdu neměl Boba Fett žádný důvod pro to rozkaz 66 vykonávat, prostě byl to neupravený klon. V podstatě nerozeznatelný od originálu. Další otázku nám položil náš nejmilovanější toustovač Vitorka. Jak je možné, že Revan byl muž i žena Knights of the Old Republic, ale podle hry The Old Republic to byl muž? Nemůžou v tom mít fanoušci trošku hodně bordel? Nepozorní fanoušci jistě. Stejně tak mohou mít nepozorní fanoušci bordel v tom, že najednou hra může skončit jak za světlou, tak za temnou stranu síly. A oba dva konce jsou diametrálně odlišné. Nicméně na pomoc sem přichází právě ta původní Lucasfilm Story Group, o které jsem mluvil v minulé kantýně. Ta totiž vydala přesnou verzi, která byla tou dobou kanonická. To znamená, že Revan byl muž a konec byl správný za světlou stranu síly. Ono všeobecně ve hrách, když bylo více konců, tak platil vždycky jenom ten za světlou stranu síly. Co se týká Kotoru, tak myslím, že jsem někde na internetu viděl i rozpis všech kanonických rozhodnutí, jak jste měli postupovat. A pokud vás zajímá i kanonický průchod Knights of the Old Republic 2, tak musíte hrát za ženu a světlou stranu síly. Takže zkrátka u všech her ze světa Star Wars, pokud byla možnost několika různých průchodů, tak kanonicky platila jenom jedna. Stejně tak například i v Jedi Fallen Order je kanonická barva Kalova meče žlutá. Další otázku, která padala také velmi často, poslal Daniel B. Brodský. Ahoj Tome, chci se zeptat, potřeboval jsi na světelnou tyč dva kyber krystaly? Nebo dvě baterie? Vybíjely se tyči baterie rychleji než klasickému meči? Tady hodně záleží na konstrukci, ale běžná praxe byla mít v podstatě dva světelné meče přivařené k sobě. Je to neuvěřitelně zjednodušeně řečeno, ale v podstatě to tak je. Pro takovou tyč potom byly potřeba dva kyber krystaly a samozřejmě i dvě baterie. Výhoda tohoto designu je ta, že máte v podstatě dva světelné meče, takže i v případě poškození jedné půlky máte pořád tu druhou. Pak samozřejmě existovaly světelné tyče, které byly vytvořené pouze s jedním kyber krystalem. Ty měly poněkud složitější konstrukci, ale většinou se právě snažili kompenzovat počet baterií, aby se jim meč nevybíjel příliš rychle. Protože přece jenom emitovat dvě čepele stálo obrovské množství energie. Výhodou ale je, že vám stačí pouze jeden kyber krystal. Nevýhodou potom je, že když dojde k nějakému těžšímu poškození rukojeti, tak jste bez meče. Další otázku poslal prostě já. Teď jsem sledoval znovu Clone Wars a potřebuji se zeptat, jak to, že je jazyk Twi'leku prakticky nemožný se naučit, ale generál Kenobi rozumí tomu, co říká ta malá holka. Je to tím, že se ten jazyk naučil, anebo existuje něco jako zjednodušená verze? Člověk se může naučit rozumět tomu jazyku, ale nemůže se naučit jim mluvit. A i to porozumění je v podstatě jenom základní. Twi'lekové se totiž nedorozumívají pouze jazykem, ale i pomocí svých hlavových ocasů, takzvaných leků. Ale samozřejmě dlouhým studiem a hlavně cvičením se Twi'lekům nakonec naučíte alespoň trošičku rozumět. Je to v podstatě velmi podobné jako u Wookieů. Také jsou bytosti, které jim rozumějí a nejsou zrovna Wookieové. A jak jsme viděli v Solovi, tak i některé fráze se dá naučit, nicméně na delší rozhovor bych to úplně neviděl. Další otázku poslal Tom Doležal. Chci se zeptat, z jakého důvodu se účastnila princezna Leia bitvy o Scarif, když Bail Organa říkal Mon Mothmě, že ji pošle pro Obi-Wana. Proč neletěla rovnou na Tatooine, ale účastnila se i té bitvy? To, že byla princezna Leia v bitvě o Scarif, je více méně vina admirála Raduse. Tantive IV měla poškozený hyperpohon a právě na lodi admirála Raduse probíhaly opravy. Jenže než mohly být opravy dokončeny, přišlo volání k bitvě o Scarif. To samozřejmě Radus uposlechl a vzal sebou i princeznu Leu. A ještě, že to udělal, protože jinak by plány Hvězdy smrti skončily opět v rukách Impéria. A také bychom nejspíš nedostali tu super scénu s Darth Vaderem.
Jinak se Tantý v 4 bitvy o Scarif v podstatě nezúčastnila, byla v bezpečí zadokovaná. A mimochodem byl to právě i poškozený hyperpohon, který způsobil, že Vader dokázal Tantý v 4 pronásledovat. To jen tak na okraj. A poslední otázku i s označením dotaz týdne poslal Samuel Bětík. V knize Darth Plagueis jsem se dočetl, že Jediové měli zakázáno kontaktovat své rodiče. Proč to tak bylo? Protože Jediové mají přece zakázané veškeré vazby. Bylo to z toho důvodu, aby Jediové neměli o své rodiny strach, aby kvůli tomu se nehnali někam a do něčeho, co by mohlo vést k jejich smrti. A nebo hůř, přechodu na temnou stranu síly. Zkrátka a jednoduše, Jediové brali jakékoliv vazby, a to i ty rodinné, jako obrovskou slabinu. Upřímně řečeno, nikdy jsem vůbec nechápal tento přístup starého řádu Jedi. Je to totiž neuvěřitelně pokrytecké, na jednu stranu Jediové zakazují veškeré vazby s rodinou, ale sami mezi sebou si vazby tvoří. Protože přece i mezi mistrem a učedníkem je pouto na celý život, v podstatě mu totiž mistr supluje rodiče. Stejně tak přátelství je neuvěřitelně pevné pouto. Proto mi vyhovují pravidla, která stanovil v legendách Luke Skywalker pro nový řád Jedi. A podle mého názoru byl právě i kvůli tomu mnohem silnější a odolnější než ten starý. Ale každopádně u tohohle by mě zajímal i váš názor, co si o tom myslíte, tak mi to prosím napište do komentářů. Ale jinak už je to z kantýny u Toma všechno. Děkuji vám za vaše velmi zajímavé otázky. Jako vždy vaše otázky sbírám v komunitní záložce tady na YouTube. Odkaz naleznete mimo jiné i v popisku videa. Děkuji samozřejmě všem patronům, YouTube členům, ale i všem ostatním, kteří se rozhodnou podpořit má videa jinak, například sdílením anebo odběrem. Ale teď už mi nezbývá říct nic jiného než Java Juice pro všechny a tuhle rundu platí kantýna u Toma. This is the way.